Součástí ozdobeného koně jsou také zelené věnečky uvité z větviček zimostrázu, lidově zvaného krušpánek nebo z barvínku. V 50. letech 20. století měli jezdci 4, dokonce i 6 těchto věnečků. I zde se projevila snaha o umírněnost ve výzdobě a v současné době se pro každého koně připravují věnečky pouze 2. Na každý bok koně 1. Výjimkou je v některých letech kuň krále, který může mít menší věneček na čele místo papírové tříbarevné růže. Každý věneček je ozdoben 5 papírovými květy lilií a přišívá se k šátku na bok koně. Věnečky o průměru asi 20 cm je možné plést volně v ruce, nebo si připravit kovový kruh či jiný pomocný korpus, který pletení usnadní. Dále potřebujeme drátek, nůžky a kleštičky. Věnečky je třeba připravit až ráno v den jízdy králů, aby jejich zeleň byla svěží a brzy neuvadly. Zeleň věnečků a vršku praporce při jízdě králů je symbolem mládí jezdců královské družiny, síly a rozpuku života v přírodě. Na každého koně potřebujeme ještě upléct věnečky 2 z barvínku nebo z krušpánku, z buxusu. A na každý tento korpus, můžeme to plést i bez korpusu, potřebujeme 2 a na každý ten věneček potom dáme 4-5 lilií. Ano. Tak začneme plést. Tak, jak se plétávali věnečky z pampelišek. Popřidáváme na každé straně. Tak. Toto je. To pěkné. Tak, to jdeme na konec a pěkně to tady zvážem tak, aby to ustřihneme
zaděláme tak, aby to koně nepichlo. Tyto věnečky na tady tyto korpusy se toho moc nepotřebuje. Když bychom to pletli bez korpusu, je toho materiálu, toho zeleného, zapotřebí daleko víc. Tak si to rozmístníme, nachystáme. 3. Čtyři, pět. Trochu, aby to bylo stejné. Konec drátku musíme skovat, aby to zbytečně nedráždilo koníka. Věneček je hotový.